Zprávy z Šaldova divadla. I tento týden jsem navštívila divadlo Františka Xavera Šaldy a se mnou tady sedí dramaturg Honza Tošovský. Ahoj Honzo. Ahoj, dobrý den. Honzo, já vím, že v červnu budete mít premiéru dalšího muzikálu. Já bych se chtěla zeptat, co to je za muzikál a na co se můžeme těšit. Tak je to muzikál, jehož název asi vzbuzuje různá očekávání, protože se jmenuje anglicky Urinetown the Musical, my to překládáme jako Močohrad, muzikál o městě, kde se nesmělo čůrat zadarmo. Tím je částečně řečeno, o čem to bude. Je to muzikál, který napsali dva američtí, tehdy ještě studenti, kteří navštívili Evropu a upoutalo je, že se v Evropě platí za veřejné záchodky a vlastně na základě tady toho pozorování vytvořili celou koncepci toho muzikálu, čili je to o městě, kde z důvodu nedostatku vody, samozřejmě v důsledku ekologické katastrofy, byly zakázány soukromé koupelny a záchody a za ty veřejné se musí draze platit. A samozřejmě, že ty poplatky ovládá jedna monopolní společnost, která toho zneužívá a bohatne, zatímco lidé chudnou. Tak to je zhruba kostra toho muzikálu. Samozřejmě tam dojde k revoluci a ta revoluce nedopadne dobře a myslím, že víc už asi bych neměl prozrazovat, jinak nikdo nepřijde. Kdo bude režírovat tento muzikál? Režírovat bude mladá režisérka Lucie Málková. Je to moje spolužačka z DAMU a vlastně my jsme spolu, je to velká milovnice muzikálu, my jsme spolu jako absolventskou inscenaci dělali náš autorský muzikál Štěstí dam podle románu Emila Zoli, a který teď Lucka režíruje v Budapešti, což je zajímavý. A takže má s muzikálem zkušenosti, jezdí se na něj dívat do Londýna, myslím, že viděla snad všechno, co se u nás hraje za muzikály. Takže je to opravdu znalkyně a milovnice tohoto žánru. Koho můžeme čekat na jevišti? Jaké bude obsazení, jestli už teď víte? Zhruba ano. V podstatě se můžeme těšit na celý liberecký soubor činohry s tím, že já asi nebudu vyjmenovat všechny, ale v hlavních rolích můžete vidět Martina Polácha, Štěpánku Prýmkovou, Martina Stránskýho, Karolínu Baranovou a Jirku Pancnera, mladou posilu souboru. Kdy se začne zkoušet? Zkoušet by se mělo začít vlastně teďka po premiéře Shakespearea v Hollywoodu, se začnou dělat sbory, protože to je další věc, ten muzikál je hudebně poměrně náročný. Navíc my jsme se rozhodli jít cestou nelehkou, totiž budeme mít živou kapelu, kterou povede Dalibor Tuš, který je taky známý liberecký činovník hudební. A vlastně i tím pádem budou i sbory živé a sborové pasáže jsou v tom muzikálu velmi vypracované, takže vlastně začne se týdenním soustředěním na sborový zpěv a pak se začne zkoušet doopravdy. A korepetice už probíhají? Nebo? Korepetice solovej už probíhají a vlastně v tom týdnu po premiéře z Shakespearea v Hollywoodu, čili od příštího pátku vlastně, se začne intenzivně zborovat. V muzikále se taky i tancuje. Mě by zajímalo, kdo bude dělat choreografie. Choreografii by měl dělat Rosťanovák, což je známý herec, tanečník, choreograf, snad i daber, speaker, muž mnoha profesí. A zajímavý teda mimo jiné je, že má i zkušenosti z muzikálu a pochází ze slavné loutkářské rodiny Kopeckých, což je docela hezké. Honzo, já vám děkuji za rozhovor. Přeju, aby se vám zkoušení vydařilo, pak samotná premiéra, která teda proběhne někdy v červnu. Máte termín už? Je to 26. června. 26. června. Tak já vám přeju, ať se vám daří. Já děkuji za rozhovor a měj se krásně. Ahoj. Já taky děkuji a určitě přijďte, nenechte se zastrašit tím hrozivým názvem. Bližší informace o programu, repertoáru a představeních najdete na stránkách www.saldovo-divadlo.cz.